celý ten zázrak zvaný postkomunismus se hroutí před očima. Lidé se ocitají v narůstajících problémech, státní kasa v narůstajících dluzích, světlo na konci tunelu žádné k vidění není. A také lidé, kteří byli u toho, když tady praskali ledy, jak napsal jeden autor knihy na dané téma o listopadu 89 a vývoji po něm, dost dobře nemohou mlčet a musí se nějakým způsobem vymezit k tomu, co se dneska děje. A oni se mnozí rozhodli, že se pokusí vytvořit takovou fatu morgánu, falešný dojem, že snad to všechno bylo v pořádku, ale teď přišli jacísi levičáci a ti to jako kazí a to všechno, co se teď děje špatně, je popřením toho skvělého odkazu privatizačního převratu a jakousi zvláštní diverzí kohosi, kdo se kam si propracoval, zradil původní ideály a je vlastně zakuklený levičák, ne-li snad nějaký kryptomarxista. To je samozřejmě totální nesmysl. Já chápu motivaci lidí, kteří to vykládají, protože kdyby se mělo začít veřejně diskutovat s rovnoprávnou účastí nás, kdo k tomu můžeme říci něco podstatného z jiného zorného úhlu, o tom, co se to tady stalo a proč to končí tady, kde to končí a je-li to nějaká náhoda nebo naopak víceméně zákonitý dopad těch šílených kroků tehdy spáchaných, tak pochopitelně ti, kdo zodpovídají za ony změny v naší zemi, řečeno velmi diplomaticky, tak by se ocitli ve velice obtížné situaci. Já si nemyslím, že je dobré dneska vyvolávat válku, myslím, ideovou nějakou válku na téma, kdo za to může přesně a tak dále, protože chtě nechtě by vyvolala velký rozkol a rozpor mezi lidmi, kteří u toho byli tehdy, ale dnes se propracovávají na mnohem docela přijatelné pozice, někdy docela řekl bych originální pozice ve vztahu k dnešní hluboké krizi české společnosti i celé takzvané západní civilizace. A to není naším cílem, my přeci potřebujeme táhnout za jeden špagát. Ale to neznamená, že lze mlčet k podobným pokusům prostě o falešnou interpretaci všeho, a nebo že si máme dát zámek na ústa, pokud jde o pravdivé srovnání stavu společnosti, ekonomiky a tak dále do listopadu 89 a po listopadu 89. A má to ještě jeden rozměr, který je možná ještě akutnější. Vládne nám pěti demolice, tedy největší kazy světi prostě v dějinách naší republiky a oni to nebudou zacláně do nekonečna. A už dnes si mnozí právem a já také klademe otázku, dobře, a co bude pak? Jaká změna má šanci po té, co budou muset zbalit fidlátka, doopravdy. Pokud by bylo na vybranou pouze z těch koncepcí a představ a scénářů, které se tu střídali v posledních více než 30 letech, a potažmo, pokud by bylo na vybranou pouze z těch politických sil, které se tak či onak na vládě v posledních 30 letech podílely. Můj názor je, že, a nejsem asi sám, že nouzový východ z toho dnešního srabu a stále většího úpadku vede pouze dopředu. Žádný návrat kam si prostě do těchto časů za prvé není reálný a za druhé by nic dobrého nepřinesl. A my musíme vykonat vše pro to, abychom z jedné strany netrhali partu všech těch, kdo se chtějí tak či onak postavit na odpor onomu šílenství, které tu vládne, ale z druhé strany nenechat tu rostoucí vlnu odporu a kritiky upadnou do zajetí naprosto falešných představ a alibistických teorií o tom, že vlastně za to může někdo úplně jiný, než kdo, na koho konto tohle všechno prostě padá. Není to snadná záležitost, ale já osobně proto o to zasadím maximálně, snažím se o to a budu se o to snažit, protože oba ty konce problému jsou závažné, jak to, že bychom se opět rozhádali na stará témata a pomohlo by to pouze
Nýmandum, co nám poručují z moci úřední, tak taková povolnost, která by z naší strany, která by nechala celé to téma, jak dál po pěti demolici, změnila v rukojmí naprosto falešných alibistických prostě představ a tvrzení a interpretací.